Ještě v letošním roce by měla začít rekonstrukce zdevastovaného hotelu Ohře v Sokolovském centru. Městská rada na svém posledním zasedání vyhlásila výsledky architektonické soutěže. Jejímž vítězem se stal karlovarský architekt Jiří Janiš. Jeho studie počítá s tím, že přízemí bývalého hotelu by mělo být využíváno k podnikatelským aktivitám a v ostatních podlažích by mělo vyrůst přibližně 50 bytů velikostí 1 plus 1 až 4 plus kuchyňský kout. Jinak zajímavé řešení je tam, že tam jsou vlastně ty byty řešení v podstatě většinou dvoupodlažně. To znamená, na jedné straně je jaksi byt, část bytu, a na opačné straně ve vyšším podlaží je zbytek bytu. To je z důvodu oslunění, protože jinak by ten objekt nevyhovoval z hlediska oslunění. V dvorním traktu hotelu by mělo být parkoviště pro zhruba 40 automobilů. Proto bude muset dojít ke zbourání zde stojícího menšího objektu. V nejbližší době bude vypsáno výběrové řízení na projektovou dokumentaci a následně by měla být zahájena samotná rekonstrukce. Sokolovská radnice proto již zažádala o přidělení státní dotace od Ministerstva pro místní rozvoj. Náklady na přestavbu hotelu totiž dosáhnou výše několika desítek milionů korun a financování pouze z městských peněz není pro Sokolov únosné.